Tak máme před sebou další napínavé finále, kde máme velkého favorita v růžově černém dresu a i Denise Krejčího ze Slovanu Bohnice a ten růžovo černý dres ze závodní s číslem 406 je to Ondra Průcha. Ondra Průcha na jedince, Denise Krejčí na konci, je to Miller Recycle, čtvrtá Sára Kalábová, 765, Artur Kohoutek drží zatím pátou pozici, teď sledujeme závodňáky na třetí rovině, takže doufám, že je mě slyšet i na třetí rovce, že tam zapadíme! Do závodu se stále nemění Ondra Průcha, včera vyhrál titul mistra republiky a pro Vyškov veze další velkou porci bodů do finálové cílové rovině. Denise Krejčí ještě útočí, ale Ondra Průcha drží a není Denise Krejčí, druhý a třetí místo, Sára Kalábová, ještě Míra Dreisaitl to stihl na třetí.